vítejte v Bavovřeskách. Kde jinde by měl náš národní hokejový tým trénovat, než v Bavovřeskách? Volala nějaká ženská z ministerstva financí, že sem jede kontrola. No tak to je konec. Hlavně klid, strejdo, nech to na nás. Na tatínka jede kontrola z ministerstva, viď? Kam zašantročil ty prachy z Bruselu. Musíme něco vymyslet. Koláčky s Mariánkou. Stačí 3-4? Prosím, pane prezidente. Ano, děkuji vám. Děkuji. Bavovřesky 2. V pátek ve 20:20 na Nově. Za co jde? Není rozkošný hrachový lusk? Hrachový lusk? Myslím tím děsivý lusk, co žere lidi. Tak to jo, to už je lepší. Svět podle Jima. Každý den po 17. hodině na Nova Fun. Krásné ráno, 5 hodin 55 minut, takhle venku tady při pátečním ránu nejsme náhodou, protože za námi můžete vidět nové logo televize Nova, které se představilo včera na tiskové konferenci. Dneska za námi dorazí marketingový ředitel, kreativní ředitelka, řeknou nám k tomu více, co všechno znamenají tyhle kruhy, ale mám tady dalšího odborníka, je tu Ondřej Havel. Ondřej, tak jak vy vidíte tohle logo? Krásný, mi se to moc líbí, tak 30 let je samozřejmě velká událost. Ty za 30 let si jako změnil účes, Nova za 30 let vlastně se vyvinula tady do toho loga. Jo, prostě těch 30 let si něco žádá, tak jako jak Nova, tak ty jste to splnili. Nevím, proč u mě si zrovna těch 30 let vyžádalo tohle, ale beru. Je pravda, že vlastně, kdybych si něco chtěl vzít od Novy, tak je to ten prostor jako neustále se vyvíjet, přemýšlet nad tím, jak dělat věci líp, to si myslím, že je inspirativní. A dneska samozřejmě se podíváme na to logo a co všechno to znamená, protože když se podíváte také trošku z profilu, tak uvidíte, že je to vlastně taková jako nekonečná smyčka, která třeba není na první pohled úplně vidět. Tak i na to se dneska rozhodně zeptáme. A samozřejmě není to jediná věc, které se dneska budeme věnovat. Pojďme se podívat, jak bude vypadat první hodina snídaně. Ani po třetím kole přijímacích zkoušek řada žáků stále